Ještě před začátkem videa bych ti chtěl říct, že jsou momentálně letní slevy na mém e-shopu. Jsou tam slevy jak na můj merch, tak i na Maki merch. Takže určitě se nezapomeň kouknout dole do popisku videjka. Slevy tam probíhají jenom do 12.7., tak si to nenech ujít. No ale teď už si užij videjko. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího arku s Vendou. Čus. A mám tady krásnýho Pinokia. To je tak úžasné jméno, to bylo snad nejlepší jméno, co je tady ze všech. Nudle. Lolek. Oh, už můžeme mít level další, tak co mu dáme? No, super. Zdraví? Zdraví a pak bych asi šla možná do té hmotnosti. Čuš. A útočnost. Jak se raduje. No, tu útočnost to dáme na 100%, můžeme všechny dávat jednou ranou. Ale krásnej, tyjo. Sehrát mu ještě kočandu, tyjo, tak. Úžasný. Dělal by si mým čo? No, jasný. Jinak ještě jsme to nerozšiřovali, já jsem tam jenom dělala jako v minulém díle pár těch kamenejch stěn, ale měli bychom to rozšířit, už tady máme jako přeplný, no. No, mohli bychom to přeplnit tamhle jako jaký ten obří, naproti nám, tamhle jako tam bychom to mohli trošku nějak... Jo, víš to, že to máš na obou dvou stranách, ho máš? Co? Toho dinosaura obřího. Jo, to je pravda, no. Ale jako by ho můžeme nechat klidně. A dneska máme v plánu, jo jinak, už jsme zasadili ty narkoberries. A máme v plánu jít kam, Vendo? No, chtěli bychom konečně dát tu jeskyni podělanou. Zkusíme to, no, znova. V minulém díle vám Venda vlastně ukazoval takový nějaký ten... Řekněme, že to je poťák, jo. Ale, na, tam se to. Já, ty už ho máš u sebe, sakra. Chtěla jsem si vzít popcorn. Já jich mám 5. Máš jich 5 a cože to je? Já jich mám u sebe ještě 6. Léčí prostě... nápoj, jo. No, jako mělo by ti to snad, co jsem z toho pochopil, když dostaneš tu infekci nějakou, jak ti to instantně dává prostě ten damage, tak by ti to mělo jakoby vyhýlovat. Jo. Jo. Nebo i tak či tak by ti to mělo prostě přidat hrozně moc hápek. Okej. Tady je napsáno, že tato směs nemá žádnou nutriční hodnotu, podporuje ovšem hojení. To jsem četla, no. Takže doufejme v to, že nám to pomůže, jestli ne, tak ještě je jedna varianta. A to konkrétně to, že musíme si udělat protilátky. No. Jenže ty jsou celkem jako takový dost náročný, potřebuješ na to ještě buď krev pijavice, nebo rohy. Jo, no tak to ani jedno. Rohy jsou v pohodě, ty se dají sehnat. Jo, ty máme, myslím, že. Ale potřebuješ vzácnou houbu a vzácnou květinu. Tyhle ty dvě věci se dají získat právě v těch, jak máš tady u nás naproti úplně, ty bažiny. Jo, jak jsme tam byli minule pro toho mýho hlemíždě. Tak vlastně z těch stromů, nebo vlastně tak či tak i z jaký, no ne ze stromů, pardon, tak z keřů a takhle, jak máš prostě narkoberries a takhle, tak prostě z toho se to dá získat, ale je to strašně vlastně vzácný. Něco získali, nějaký ten plot nebo něco takového, ne? Ale je to strašně vzácný. Aha. Takže je to úplně na prd. Takže si říkám, že doufejme, že tady tohoto bude fungovat. Dobře, takže to zkusíme. Právě. A nějaký brnění? Jo. To už máme taky připravený, neboj se. Dobře. To už tady mám, počkej. Já jsem to právě musel cít zase oblíknout. Cít jsem to tady opravoval. Máš to tam dole. Vem si od každého toho koženého jedno. Koženého? Teda koženého, toho triko z kožešiny, no. No, mám. Tak co dál? Od každého si vem prostě jedno triko, taky si vezmu. A ještě já potřebuju nohavice. No. Ty si vem... No, vem si to prostě, ať seš chlupatá, co? Ať jsem chlupatá, dobře. No a to si musíme nasadit, až budeme v té jeskyni. Jako nasadit až tam, takže teďka ne? Tady ne, tady by si začala umírat z toho kvůli tomu, že by ti bylo hrozný vedro. Ježišmarja, já se tady už slíkám, dobře, tak to tady mám, jo, mám to všechno. Jo. Takže se tam vydáme, jo, ok. No, nám to asi bude zase chvíli trvat, než to zase opět najdeme a doufám, že nechcípnu jako minule přímo před cílem, že jo? Jo. Takže my tam dojdeme a ozveme se. Přesně tak. Už jsme tady skoro, teda Venda šel nějak rychle moc a já jsem chvilku odpočívala. Jo, a jinak lidi, to chci teďko říct, jsem říkal tady na Maki, oni tady jsou robotický raptoři. Čuš na něj, ale... Ježiši, to je divný. Je. To je level 13. To je hustý, divný. Beru maso. Teda, no, jestli to dává maso. Robotický věci z něj získáš. Aha. Oh, hustý a jo, šrot. No, a to se hodím. Pojď Maki dovnitř. Elementový prach. No,
Ona se portla, viď? Jo, je to portla. Už se můžu oblíkat? Teď jo, teď se už oblíkni. Dobře, očka, tak. Boty. A rychle běž, protože ti ještě tady je horko. Jo. Utíkám. Žijem. Utíkám. Tady máš tvoji mrtvolu pro info. Jo, ještě tady je, jo, dívím se. Dobrý. Už se tě zabil tam. Dobře. Počkat, já bych si tam taky mohla dát do toho inventáře ty divný lahvičky, viď? No, to si dej určitě, ty mám taky, už no. Už mám. Ale oni jako tak či tak, kdybys třeba... Jo, počkat, jak to mám zase udělat, abych viděla? Jo, dej tab, napiš gamma 3. Gamma 3? Jo. Počkej, jedno m. Dvě. A mezera? 3. Mezera 3, tak já to předtím nepsala s mezerou. Dobrý. Dobře. Už vidím. Úplně pecička, fakt to je, tady bych se odstěhovala. Jo. No jasný, fakt to vypadá libově prostě zelený. Jinak počkej, ještě mi napadlo, máš od minula ještě ten luk? No, mám. Tak mě napadlo, že bychom po těch netopejrech mohli třeba střílet ještě lukem a šípem. Já mám, já ti dám 50 šípů, jo. Počkej, tak já si rovnou ale přendám. No, přehoď si to, to si přehoď. No, mám to přehozený. Tak, a mohli bychom právě po nich začít střílet nejdřív šípama, aby jsme jim aspoň ubrali nějaký damage, nebo nějaký hápka. Pozor, už by tady mohli být. Oni se můžou spavnout hned tady. Je. Yeah. Hele, on tady furt je vybitý. Ne, tak možná buď rád. Já jsem rád, ale já se spíš divím, že to tady je vybitý. A přitom už je to dlouho, co jsme tady byli. To... Ale tady mám mrtvolu. No právě, to tady jsem já umřela. Ještě hodinu a 50, okay. A tady ještě ty. Zajímavý. Pozor, maky tady už byly, jo. Možná tady ještě nějaký budou. Jasný. Zatím v pohodě. Tyjo, dráma teďka. Tak kam se máme vydat? Doprava, doleva, doprava. Tam jsou, tak pojďme, no aha, tady tohoto asi. No počkej, můžeme tohoto sebrat teda nebo ne? Já myslím, že teda ne, jo. Ne. Ne. Ani pickaxem? Ne, taky nic. Takže taky na druhou stranu, jo. Takže luk, připrav. Jo, už je vidím, počkej, jaký to je tlačítko, 6. No tam je v rohu. Trefil jsem, a pozor. Jo, trefil jsem. Jo, mám to na sobě, ty taky. Víš, a by the way, o co go, tak je to vlastně to, že on nás kousnul. Já dobrý. Ještě, jo, už to mám, počkej, takže se mám napít, jo. No, ono by to mělo trvat teda 80 sekund. Pokud to těch 80 sekund podle mě teda přežijem. A furt se to, ale furt to furt jde dolů. 87 tě stále. Parchant, zabiju tě. 84, můžeš mi sakra říct, jak to máme tím pádem dát do háje? 89. Proč ten léčivý nápoj nefunguje, lidi? Jak to tím pádem máme udělat? Já nevím. No, dobře, jdeme dál, pojď, Maki. Třeba ten krystal najdem, můžeme se když tak potom na sebe rychle podnout. Takže dej si poťák, jo? Dám si poťák. Tamhle nechoď, tam nechoď, pojďeme níž. Dobře, je. Yeah. Ježiš, já jsem se jak z toho vykálel. Takový to. Jej, jde mě to ulítlo. No, ale takhle to bylo, jako. No, hele. O, tady dole něco je, koukej. Co to je? Rychle si dávám ten poťák. Ale už mám 76, co jsem předtím neměl. Možná to bude fakt vyléčit. Explorer note. Jsem unavená. Spis listrosaura. I... Unavená? Jo, ale v pohodě. Zatím je to v klidu, viď? Mně přijde, že i ten léčivý nápoj možná funguje. Nebo zatím mě to teda tak přijde zatím, no. Co kam... tady padá? O, oh, Maki, pojď sem. Tady byl láva. Jsi unavený, zastav se na chvíli. No. Chvilku musíme vydržet. Hele, vidíš to tamhle, jak no, to dělá takový ty vlny? Nebudou to ty krystaly. To jádro? To je právě jádro nějaký. Je to hustý tohleto teda. Je jinak taky druhá věc. Co beru jako pozitivum, Maki, no, je to, že já si umřem. No, už to... mám jenom poslední poťák. Já mám taky už jenom jeden, ale... Že jsme se dostali tak daleko? Ne, že to tady je vybitý a že už se tady nespavnou. Jo. Já jdu do toho třískat. Ne. Co to je? Nevím, ale do toho nejde třískat. A dělat nějaký... Už nemám žádný poťák. Kurňa. A už mám fakt málo životu. No tak... A kde jsou ty krystaly do hajzlu? Mají tady bejt, já jsem se koukal na mapu a mají tady lidi bejt.
Takový to, prošli jste okolo nich už dávno. No, já bych se tomu vůbec jako nedivil. Já taky ne. Já jsem získal nový level jenom by the way. To je nějaká archa. Dobře, tak tohle to jsem nečekal. A teďka by se to mělo, teďka bychom už měli být vyléčený a být úplně v pohodě. No, ne, to nefunguje? Dobře. Já nevím, no, prostě proč to furt nejde, mám 70 furt neustále tam toho. Už mám zlomený nohy. Ne. Už umír, Vendo, promiň, ale opouštím tě. Ne, takhle rychle se spavni vedle mě, jo. Mám zase by the way explorer note na mamuta nějaký. Zemřela jsi. Maki umřela. Ne. Tak jo, tak on by ti to mělo portnout, viď? Jo. Dobrý. Jo, já jsem si měla spavnout v posteli, no to je jedno. Dobrý. No já už mám taky zlomenou nohu. Máš taky zlomenou. Já se snažím, jo, já jsem se spavnula v náhodný lokaci, omylem, ale to je jedno. A ty máš furt tu nemoc, koukám. Macha, uhni. Já jsem mrtvej. Ale jsem v prdeli tím pádem. Tak ty věci seber. Vem všechny i ty moje. Dobře. Dnes uděláme to jako minule. Tak se... Ale ne to. No, já se pak vožím ve spacím bytny a ty vem úplně totálně všechny věci. Ono ti to portne ke mně a zkusíme druhé ráno ještě v té jeskyni, protože teď ti to tam vybudí. Tak jo, mám všechno u sebe. Dobře, spací pytel. Víš co, zkusíme to tam ještě jednou, kvůli tomu, že... jak to říct? Protože co? Protože získáme nemůžu takhle... chodit ani. Já za chvilku stejně umřu znova. No, takže ono to je jedno. To jak se tam máme dostat? Já si myslím, že to bude chtít právě tu protilátku, jenže to je úplně na pěst. Bendo. No? Opouštím tě. Ty máš furt ale taky tu nemoc. No, mám no. A divný. A ten spací pytel tu už nemám. To je fakt super. Jo, takže to funguje jenom jednou, tak si to rychle udělej. Ok, lidi, jdeme se zkusit po druhý. A já se teda oblíknu. Jo, taky se oblíkám. Zkusíme to ještě jednou prostě na tu dálku, to zkusit je vlastně zabíjet, ale myslím si, že to... Jo, dáš mi prosím ty šípy, já jsem ti je předtím dala všechny, jak jsem brala ty smrti. Jo, dám tě rozdělit na půl a odhodit. Tady je máš. Děkuju. Je to takový docela jako... už jako na prd, co si budeme, jako my už jsme mysleli, že jako to takhle to pomůže a když to stále nepomáhá, tak furt reálně je ti zima? Jakoby, máš na sebe všechno? No mám. Jako tam dole to vidíš? No. Jo, to je v pohodě. Jo, dobrý, už jsem se lekla. Tak ukázat, že ti jako je mírné chladno, něco takového prostě, no. Okej. Okay. Jako... Vím, že asi nejspíš to teda jenom o tom, že prostě si udělat tu protilátku. Protilátku, my se lidi přiznáme, my jsme, jak jsme došli domů, tak furt neustále jsme umírali na tu nemoc, tak jsme si prostě tu protilátku givli. A poskoušeli jsme to a fakt to je teda tou protilátkou, my potřebujeme protilátku. Ale to jsem koukala na to vyrobení té protilátky, Vendo. No. Počkat, já si ji najdu, abyste to viděli, z čeho se dělám. Tady. A potřebuje krev, pijavice nebo tři rohy. Rohy nevím, jestli máme. Narkotika to je jednoduchý. Vzácnou houbu to musíme do toho lesa. A ty vzácní květiny, já jsem je předtím sebrala, jestli si vzpomínáte. Když jsem začala trhat ty rákosí u nás. Rostliny X? Já mám semeno rostliny X, jo. To vím, že mi někdo psal, že ta rostlina útočí na některý nějaký... dinosaury, což je určitě zvláštní. Okej, okay, tak to nevím, ale ta fialová, hezká, nebo fialomodrá, nevím, jak bych to jako měla popsat, tu barvu, tak my jsme ji sebrali, když jsem tam trhala rákosí u nás. Jo. Vím, že ji máme v Česce, asi 3 nebo 4 máme. Aha, tak to vůbec nevím, že takhle máme. No, to vím zase já, protože já všechno sbírám, že jo. Dobře, tam nechoď. Dobře, tam nejdu. Jdem níž. Tam, a já bych zašel tam, to tam je, ale... Jedině jsem jí sebrala z toho rákosí, z ničeho jiného zatím mi nepadla. No tak jo, Maki, dáš mi maso? Jak jakože, Maki, dáš mi maso? Pojistím. No. Dobře, počkej, odhodit. Prosím. O, děkuji. Jsem si tě odprosil. No, nevím, nevím. A hlavně taky u těch jeskyň musíme chodit kvůli nějakým těm artefaktům. Jakoby v každý jeskyni no. Máš nějaký určitý artefakt, no. K
který prostě jako potřebuješ dál jako, jo, aha. Chápeme se. Tak počkej, teďko tady jsme ještě nebyli, jo, takže... Ne, my jsme šli předtím doprava. Já vím, no, já jsem kouknul rychlosti sem. Jestli tady nejsou ty... Krystaly, ty krystaly. Prej vypadají úplně stejně jako tyhle ty velký, akorát, že jsou malinký, jo, nebo co. Jo, pidi jsou. Pidi. Dobře. Tak tady prej ne. Tady jsme celkem docela dost vysoko, sem bych nechodil. Podle mě tohle je akorát jako druhá cesta ze zhora nějak. Myslím si to teda jenom, já nevím. Jo, já možný jsem... to je. Nikdo neříká, že ne. Asi tak. Tak, můžeme tu riskátka. Au. Zlomil ses něco? Ne. Škoda. Díky bohu. Ale tady jsou ty houby, nemůžu sebrat tyhle houby? Já taky nevím, proč to nemůžeme sebrat. No, škoda. Byla by jako docela dobrý, kdyby jsme... Ježi, já jsem sebral víkal, to nechci. Dobře. Bylo by dobrý, kdyby jsme ty rostliny mohli sebrat, no to by byly ty vzácný květiny, viď? Ty houby, myslíš? Já, vzácný houby. Ale asi bohužel. Co tady ten kámen? Kov! Tak to beru. Tam je kov, jo. Tu baru se hodí. Jo, ale i kámen. Ale no. Víc kovu. Kámen odhodím, to nepotřebujem. Ale ten kov se hodí. Jo, jo, to pro. Tak já to odhodím taky. Odhodím. Dobrý, aspoň můžeme potom využít, jako můžeme ho mít v česce, nebo ne, může se nám jako dělat, že jo, takže to je super. No jasný. Tak jo, to odhodíme a jdem dál. Prosím, ať tady někde je. Já nevím, co je tady ta věc, by the way, jak to pulzovalo lidi. Jo, to taky nevím. To nám napište ještě do komentářů, jestli to víte. Jo. Já myslím, že na 100% to většina z vás asi bude vědět, protože už určitě máte ark nahraný jak hovado. No, asi bych řekl, že stopra. No, tamhle jsou nahoře dva netopejři, jo, jo. Co tak vidím, jo, takže k ním bych se teda jako moc nechodil. Určitě ne. K ním bych se teda jako moc neměl. Jenom koukám tady. Jsme tady. Umřeli. Jo, teď, tam jsme uměřili, já nevím, proč se chtěl říct to. Co to máš dole? Nic. Vodu, ale do té bych radši nechodila, protože problikává. Problikává. No jakoby to asi dělám já, když se otočím nějak, sakra, jak se k tobě mám dostat. Jo, tady důry. Jo, aspoň si můžem napít, jo. O, asi jediný plus. Mně přijde, jo počkej, teď jsem si na to vzpomněl. No. Ono vlastně, my budeme muset plavat. My budeme plavat? Jo, já jsem si na to vzpomněl, že vlastně v téhletý kejvce. Jo, tam jak to a svítí, a ty to umrznu. No, koukám, takže pojď Maky, rychle. Tamhle, jak je to, jak to svítí dole. No. Tak tam budeme muset plavat, že tam budeme muset nějak podplavat. Tak 3, 2, 1, jdem. Jsi zbláznil, ne? Jsem na to fakt zvědavej teda, jako tak to chcípnem teďka. Dáme. A kam až mám plout? Já nevím. Vašku. To ty zbyla ty. Jo. Matky jo, tamhle možná. Zase kálela. Pluješ za mnou? Jo, akorát jsem hrozně pomalej. To je kvůli tomu... No to je třeba takhle zaplavený. Teda dívím se, že jsme už jako nechcípli. A potřebuju kyslík za chvilku, ještě to vydržím. A už plavu nahoru. Jo? Aha. Tak to je celkem ještě v pohodě, to bych mohl zvládnout. Nahoru, Maky, šup. Já odhazuju ten iron a jebat. Já se dusím, já nevím, kde je... jsem tam, ale do prči zblbý piraně! Jako vážně? Jo. Já se dusím. Já jsem se dusila taky, ale stihla jsem to. Ne, já to nezvládám. No a piraně. Proč? Nevím. Lidi, už jsme byli tak blízko. Jo, tak jo, jsem mrtvá znova, protože jsem se spawnula u tebe, že jo, místo ve spacím pytli. Ne. Takže můj spací pytel je v prdeli. Pardon. Už jsi oživil ve spacím pytli? Já ho nemám. Vy máte dement. Pardon. To je odsaz. Okej.
Jo, super je noc, takže jestli mě něco zabije, Vašku, tak tě zabiju. Jo, jinak mám dlouhý nechty, jsem si teďka všimla. Dobře. A trochu se mi to seklo. Já dám den. Dobře, já takhle mám před ksichtem ruku a seklo se to. Dobrý, už je to dobrý. Ne, dobrý, spavnula jsem se u tebe. No. Vidím to jednoduše. He, tady je ne, tak jsem myslela, že to je klokan. A vypadá hustě, co? To je oviraptor zajíček. Aha. A utíká. Okej, já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit. Prostě ne a ne, my se tam prostě nedostaneme. Já bych možná udělal jednu věc, možná kdybychom to točili příště, tak pokud se nám podaří dostat se za tuhletu část, no, tak bychom to tam mohli uvléct. To jo, nevím, no, uvidíme. Jo. Uvidíme a my se lidi uvidíme v dalšího videjka. Tady to končíme, protože už to je namáhavé. A kdybyste měli nějaký fígle, tak určitě napište do komentářů a mohli bychom vzít teďka ty perly. No a my se uvidíme v dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus.